Železniční muzeum Jaroměř. Místo, kde nejen, že návštěvníci mohou ve více jak 110 let staré výtopně parních lokomotiv obdivovat rozsáhlou sbírku kolejových vozidel, ale také se díky vypraveným parním vlakům, v tomto případě vedeným stoletou parní lokomotivou 310 0134 Klubu přátel železnic Českého ráje, vydat na cestu po Kladském pomezí nebo do kraje hraběte F.A. Šporka. V obou případech na cestující čeká mnoho kulturních památek, různých zajímavostí a nově vybudovaných turistických a cykloturistických tras. Přeprava jízdních kol a občerstvení během jízdy je samozřejmostí. Pokud se vydáme směrem na Kladské pomezí, trať nás nejprve zavede do vlakové stanice v České Skalici, odkud můžeme mezi jednotlivými příjezdy tohoto zvláštního parního vlaku navštívit Ratiborický zámek s překrásnou zahradou, nebo se vydat do nedalekého Babičina údolí a příjemnou procházkou dojít na Staré Bělidlo a Viktorčin splav. Za horkých dnů se zde můžeme osvěžit nebo využít vodní nádrže Rozkoš. Další vlakovou zastávkou je vlaková stanice Starkoč. Zde stojí za zmínku malá kuriozita, kterou ocení zejména ty nejmenší. Jsou to takzvané starkočské mašinky z oken historických vozů nepřehlédnutelné. Z tohoto místa také vedou turistické stezky spojující Náchod s Českou Skalicí nebo naučné stezky po stopách prusko-rakouské války v roce 1866. Aby nezůstalo jen u jedné kuriozity, zažijeme i druhou, a to je neobvyklý způsob jízdy našeho vlaku, a to až do vlakové stanice Václavice. Ano, celou cestu se bude sunout. Z Václavic, kde se nachází další informační tabule s popisem nedalekých míst prusko-rakouských válek, pokračujeme dále do Náchoda. Vlaková stanice Náchod, kde dopolední jízda v tomto směru pro nás končí, můžeme využít pro nás několika hodinového volna, během kterého se nám naskýtá možnost navštívit dominantu tohoto města, zámek Náchod. Do své podoby byl přestavěn na přelomu 16. a 17. století z původního gotického hradu. Jedna z dalších možností je návštěva v Evropě ojedinělé soustavy vojenských opevnění pocházejících z druhé světové války, pevnost Dobrošov. Zpět do Jaroměře opět odjíždíme odpoledním vypraveným muzejním vlakem, který se pro nás vrátil. Kladské pomezí jsme opustili a historickým parním vláčkem se vydáme po druhé železniční trase navštívit překrásnou přírodní scenérii kraje hraběte Františka Antonína Šporka. Tak jako v předchozím případě je vláček opět vypravován dvakrát. Jako první se nám nabízí vlaková stanice Kux, kde doslova po několika metrech dojdeme k jednomu z nejkrásnějších barokních areálů, a tím je národní kulturní památka Hospitál Kux, s kterým je přímo spjato jméno hraběte F.A. Šporka. Další zastávkou je Žireč, kde můžeme navštívit přírodní zajímavost, a to je v lese ukrytý Braunův betlém, vytvořený v letech 1711 až 1734 rakouským sochařem Matyášem Bernardem Braunem. Odtud nás také turistická trasa dovede k novodobé křížové cestě, lemující železniční trať mezi stanicemi Kux a Žireč. Po příjezdu do vlakové stanice Dvůr Králové rodiče s dětmi určitě přivítají možnost navštívit tamní zoologickou zahradu. Doprava je již předem zajištěna. Poslední zastávkou na této trase, odkud je možné podniknout další výlety, a to pěšky nebo na kole, je Bílá Třemešná. Po občerstvení v místní restauraci přímo u nádraží se můžete po silnici vydat k vodní nádrži Les Království na řece Labi. Také je zde možnost po další turistické trase navštívit lázně pod Zvičinou a pokračovat dále na Zvičinu, kde vás čeká Rajsova chata s blízkou rozhlednou. Odpolední, tedy druhá jízda muzejního parního vlaku, je prodloužená, a to z Bílé Třemešné na Mostek, kde nás parní lokomotiva opustí a vrací se zpět do své domovské stanice v Turnově.
čele vlaku ji na zpáteční cestě vystřídá motorová posunovací lokomotiva T211 2009 vyrobená v roce 1962. Věříme, že vás tyto pořádané akce Železničního muzea Jaroměř zaujaly a těšíme se na vaši návštěvu.